Takže jo, já vás zdravím u dalšího dílu Skolo SMP. Aktuálně tady máme aktivní twist random HPček. Já jsem dostal minus jedno hápko, což není úplně ideální. Galactus má plus jedno hápko, takže Galactus je na tom o něco lépe, nicméně já si s tím snad dokážu poradit. Tak, aktuálně potřebujeme se dostat z Nedru pryč a pak uvidíme, co dál. Hele, víš, kde je ta první věž? Dokážeš se tam dostat do té první věže? Já jsem šel z ní, jakoby. Úplně ta první věž, jak jsme se viděli, jestli si pamatuješ. Já tě vidím, tamhle se, já běžím do té věže. Dobrý den, pánové. Ahoj. Jste u vás doma? Proč? Protože bych se chtěl o něčem pobavit. Nejsme teďka. Tak můžem takto přes vysílačku, I guess. Nastal takový problém, že někdo šel a vyvraždil nám úplně všechny villagery. Jakože úplně prostě... Jakože úplně všechny? Nejsou. Jo, jako... To místo, kde byla teďka village, tak obsahuje nula villagerů. Tak to je dost unlucky. To je docela unlucky. Nedali byste nám ze dva, aby jsme si je vymnožili zpátky? Asi úplně ne. Počkej, jak ne? Takže jsme kamarádi, ne? Já si myslím, co za to nabízíš? Jako jsme kamarádi, jo, ale vylíždři nejsou zadarmo, ale upřímně. Nám to dalo docela dost velkou práci, je sehnat. No, nám taky. Jo, to věřím, jako ale říkám, jako... ta situace není pěkná. Nám zabil taky jako tyhle vylíždři a museli jsme se potom říkávat sami. Ano, sami. No a co za to teda? Za odměnu si potom můžete ty villagery vzít zpátky a budou třeba pojunglovaní, protože vy máte jenom nějaké tamty a tady chceš víc typů villagerů. Hele, asi spíš ne, toto mi nezní moc jako dobrý no, deal popravdě. Villagery si získáš sám. Jo, to zvládneš. Kámo, vy jste hrozní, tyjo. Vůbec jste mi neudělali radost, vůbec jste mi nepomohli, vůbec nic. No, tak já půjdu, neudělali jste mi radost. Okej. Okay. Sorry, Ebane. Sorry, už není. Už tady není. OK. No. Eban se reconnectl, OK. Kámo, ty jsi hrozně rychlej. Nejsem, kámo, ty jsi pomalej. Počkej na mě. Ach, Galakty, ty máš víc srdíček, kámo, to je hrozně nefér. Zdravíčko. Nazdar. Ahoj. Já jsem došel za váma domů, ale vy tady nejste. No, nejsme, no. My se teď snažíme dostat domů. Už jsme na cestě domů. Já bych se totiž minule, když jsme tady byli, tak jsme si od vás kupovali Protection 3 knížky za 5 diamantů, takže chtěl bych opět nakupovat. Okay. Jo, my jako můžeme podávat Protection. Zrovna u nás byl Eban a chtěl villagery. Jo. No nám totiž to nějak jako zmizeli villagery všichni. Jo, říkal Eban, že vám je někdo vyvraždil. Právě, no, že to je jako celkem blbý. No, a chtěl villagery, ale nic za to nenabídl, jako reálně. Ty aspoň takhle nabízíš za knížky, že jo, diamanty. On nám nabídl to, že nám vrátí potom dva villagery. Doslova. To není moc, no. No, to není moc výhodný deal, no, takže jsme ho slušně odmítli. Rozumím. Třeba přijde s nějakou lepší nabídkou. No, jenom, nechci říkat jenom za tu dobu, co tady těším, tak mám... 8x enchant debris, takže to je na double netheriting goty, jo? No. Takový jistnu. Machruješ? Já ti urážím. Okej. Okay. Ahoj! Čau, Fáťo. Ahoj. Jdeš taky obchodovat? Ano, ale já si myslím, že mě to možná vyjde trochu lépe. No hele, Tymko umí obchodovat, na rozdíl od Ebana. Tak uvidíme, jaký jsi obchodník ty. Zabiju tvoji přítelkyni, pokud tam nedáš vesničany. Co? A kdo bys jí vzal? Tak to je jasný, tak to nedáme. Nedáme. Kámo, ty blafuješ, vole. Já ti můžu říct, že není u nás ve vězení, protože to není vězení, ale ubytovna. A je tady ze svojí dobré vůle. Není to tak, že bych ji unesl pod náznakem násilí, pod nátlakem jako... Počkej, vy jste na zdraví. Já nevěřím, že jste ji unesli, kámo. Chci důkaz.
Nevěřím, vole, to je bait nějaký. Jaký důkaz by si se přál, Kasper? Ať přijde tady do voice chatu a řekne, že je unesená. Jo, dobře. Lucko, můžeš se připojit do toho voice chatu, kde je Kasper a Galactus a říct, že jsi opravdu u nás ubytovaná? Počkej, on jí Mára zrovna posílá na pole, tak možná to bude chvilku trvat. Jak na pole? Nebude jí posílat na pole? Na žádným poli pracovat nebude. Lucko, připojí se prosím do toho voice chatu, kde je Kasper, abys mu potvrdila, že jsi tady. Tak máte zavřenou grupku. Jo, ahoj, Lucko. Hello. Já jsem tady nedobrovolně, prosím pomoct. Vždycky co? Ne, to není pravda, to není ona přišla kompletně dobrovolně. Je dobrovolně. Co? Nejsem to dobrovolně. Jako oni tě actually unesli. No tak jo, to... Oni mě nutěj farmařit za ně. Co? To není pravda. No to... Přestaň, okay, se tady vybíš, okay. A co chcete? Dva villagery. No ty dva vesíčany. Jo, takhle, takže Ebanovi to nevyšlo, tak jste přišli vy a unesli jste Lucku a chcete jíka dva villagery. Ano. Okay. A kam je mám donést? To je úplně krásně, no. Jak počkej, jako... A kam je mám donést? Jako nemám žádný slovo? Tak ty vole, co tady mám? Po mých villagerech. A kam je mám donést? Jo, mimochodem, Lucka nám tady grífuje farmu, takže tři villagery. Jo. Ne, byli tady dva villageři, tak to nenavyšuj. No dobře, dva villageři, ale máš na to 10 minut. Ale já jsem v nedru, to nestihnu. 12 minut. Já jsem v nedru, já to nestihnu, já nevím ani kordy toho... 12 a půl minuty. Já nevím, kde ten portál. Říkám, a co se celá, když tam nedorazíme do těch 12 minut? No tak jako může přijít k úrazu, že jo, Lucka? Nepřijde k úrazu, my to stihneme. Pohodě, Galakte! Hrajeme spolu. Jak spolu? Hrajeme spolu, ne? No, tak a ona hraje s náma. Já hraju s tebou, no. Ano, my hrajeme spolu. Ne, to není o tom, že bys neměl možnost tady nějak jako rozhodovat. No. Samozřejmě máš, ale přece nenecháš našeho spojence, který se k nám připojil, přijít k úrazu. To je, kdybych já nechal prostě, kdyby vzali tebe a já bych řekl, já jim ty villagery nedám, protože prostě proč, že jo? No. No, nemyslím, dobrý, donesu to, dej mi prostě nějaký čas, přinesu to. Pojď zpátky do tvého domečku, který není vězení, pojď. Lucko, přijdu si pro tebe. Tak jo. Tak jo, jsem tam co nejdřív. Tak dovnitř. Jak dovnitř, chovejte se k ní pěkně. Jo, však, já už se to zařídil, Fáťo, já už se to zařídil. No nic, tak čekáme na to, jo, čekáme na... Jo, přinesu je. Máte do 17.40, dejme tomu, ať máš dost času na to dojít z nedru. Okej, okay, pokusím se co nejdřív. Okej, okay, tak zatím. Jo, já jsem... Běž normálně dál. Tady je dřevo. Tak můžeš, tam budeš dřív, tak budeš dělat třeba pták nebo tak, že... Jo. Jistě jí nemá. Kámo, teď jsi mi vnukl nápad, co když bychom udělali Invis Potiony, hodili to Lucce a nějak s ní zdrhli? No. To by možná šlo. Můžeš jí dělat Invis Potiony, dělat Invis Potiony. By možná šlo, actually. Jo, tady je, mám ho, ten Marvexův. Nice. Jo. Já teda teď... Už jdu. Jdím za moje cesty, jak jsem vedl. Jsem u serváce, nice. Hany, bloky. Bloky zlata. Ahoj, máte si! Ježišmarja, hledám Hany bloky! Nemáte Hany bloky? Jakže hledáš Hany bloky? Hledám Hany bloky! A proč hledáš u nás? No já totiž, vy jste tady máte víc kontrabantů ze všech. No a co, že máme nejvíc kontrabantů? Myslím si, že sladší život by měl, že bys měl založit každý, že bys měl zase... Hele, máte si, kdybych tě potkal v jakékoliv jiné situaci, než jsem teďka, tak už bys byl mrtvej. Ale jelikož musím jít zachránit Lucku, která byla unesena, tak nemám čas. A nemáte Hany bloky? Nemáme Hany bloky. Unezí Eban, protože jsme mu nechtěli dát villagery. Cože? Jo. Hodino, já mám do 40. Mám 2 minuty na to, abych to přivedl, jinak ji zabiju. Takže já potřebuji rychle navařit poušny, máte si. Nemáš invisky? Mám také jenom ender pearly, který ti můžu dát. Jo, který z čorlu nás, vole. Ne, čorlu, ty mi dal skuci. Ty ti dal skuci, jo, dobře. Hele, já jsem v časové tísni. A to ser.
Jak na to se... Najdi stejnou holku. To je Xeron. Ahoj Xerone, ty jsi vlastně tady nový. Ty vole, hezký věci. Jak se ti líbí u mě doma, a Galakta? No dobrý, máš ty NVLku, to mě nemáme, to je hodně dobrý jako. Jako jo, veď. No já potřebuju vařit Invis Potiony, protože mi ukradli přítelkyni. A chcou za to villagery, ale já s teroristama nevyjednávám. Tak to je hodně špatný, kámo, to je hodně. Je to špatná situace. Jo, hele, dvě invisky mám, to je přesně akorát. No tak to je neskutečný. Jak? Nemáte si od tebe, ne, prosím tě. Já půjdu odvíc pozornost a vy s Xeronem proklouznete do... Ale já potřebuji jednu invisku i pro ní, že jo, takže... Musím udělat jednu splash. Tak jo, hážu invisku, jo? Jo. Tak jo, pojď. 3 minuty to mám. Já 7. Kámo. No tak krumpáč, já tam jdu ještě pro tu loďku rychle. Mám krumpáč, aspoň červenej. Dobrý, já musím být potichu, jo? Nebo já tady vykupu hranice, jak si... Jsem utnul, Galakte. Dobrý, borci, jdeme na to. Co tady mají, kámo? Ne, vůbec, vole, nemáš sebe krumpač, který musím právě zničila 4 ty. Nechte, že ho už třeba konečně zahodit, mě už to nebaví, já už kámo. Kámo, ty vole, tady je moc lidí okolo ní. Nikdo ji tam hodil. Utíká! Házej! Hodila perlu! Pojď! Pojď k tomu stromu! Napravo! Ludko! Ludko, pojď sem ke mně! Odhodili. Ty vole! O můj bože! Mají spolu nás! Zpátky! Ne! Ty akce! Ludko, kde je? Prdele, a jsme byli bez villagerů a 6 přátelama. Borci! Hej, co teďka, kurva? Umřela Lucina. Ne, ale ono tady má respawn, do prdele. Bacha, jde, už to jde, dobře. Hej, počkej, hej kluci, Mates a jich 7 spolupracují s Kasprem a Galactusem. No prdele. Jakže spolupracujete, jenom Barry nemám žádný slime. My jsme tady šli prostě pro slime. Nemáme, nesedě, nemáme nic. Co je na pytel? Okej, tak mi jdeme. Jak Mate, si jsi vykázan, bo tady to vypadá jak... Do vězení! Do svýho vězení, je teda pravda, že náš sklad připomíná spíše vězení, než sklad. Co jste tomu vězení udělali? To je prostě vytěžené vězení! Dal servis! Utíkat směrem jako vždycky! Hodila perlu! Nebo hodil jsem na ní invis, doufám, že zdrhne! Prosím, ať mě vidí. Jsi safe? Já schovaná? Jsem vlezla do nedru. Jo, nice! Tak počkej, ale oni běží po mně! Oni běží po mně všichni! Jo, to bylo chytré. Kamu no, já mě nesmím umřít. Jo, jsem do prdele! Ahoj, počkej, co tady děláte? A vy tady, už ty, už je ta chránina. Kamu nice, to vyšlo! Oh my god! To vole, nemáš cenu nějakých 2 villagerů a jdou do prdele. Minus 79, 440? Jo, minus 40. Minus 40, no, máš to tam. Minus 40, že, Lucko? Jo. Nice, už pro tebe dám. Tady. Jo a jo. Ahoj, Lucko. Ahoj. Jak se máš ty teda, vojno? Nazdar, jídlo potřebuješ? Dobrý den. Ano, prosím, nějaký jíli, cokoliv. To je ústí, co žijou. Tady byl ten portal. Nice, rezistku. To je za portál. Nevím, co to je za portál, to je k ním? Ahoj, ten portál? Co to děláš, Mates? Tady je Kasper, Xeron, ale oni jsou v nedru. Nazdar. My tady hledáme slime boči. Ježišmarja, dělejte, běžte už. Máš věci, potřebujeme to zastavit, to potřebujeme. A budeme to bránit, i kdyby měli ho vypadat. A je po problému. Jo, fakt? Jo, asa. Tady jsme zakopaní. No dobrý. No tak pojďte. Tady jo, jen. Už tady nikdo není, okej? Okay? Tady, nazdar. Jo, nazdar, tady jo. Ahoj. Já jsem ráda, že vidím někoho normálního. No, co prosím? Nevím, jestli zrovna u tebe to zase. Dobrý, a teď potřebujeme ten portál zase. Najít. Máte si jistý, že víš kam jdeš? Zhruba. Jo. Okej, Lucko, jdeme. Tak jo, díky chlapi. A my potřebujeme tamte nahoře. Děkujeme. Jo, oba dva, jo. Nemáte záč, chlapci. Tak jdem, Lucko. A Luco.
Hele, po dnešku už je i Lucka chlap. No, jako ty jo. Tohle to byl mazec. Moje pastýlky. Dobrý kámo. Boys, zvládli jsme to. Tak a teď, Davide, potřebuju další 3 name tagy. Chci si pojmenovat moje kočičky. Teď jsem tě zachránil, nech mě žít, chluku. Ty si vůbec toho nevážíš. Já nevím, že tady chci jako bejt, já jako možná vystěhuju asi za chvilku.